Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá vyrobit tenhle trojúhelníkový šál. Dělala jsem to háčkem, který je o dost větší, než je myšlení pro tu vlnu. A vlna je tedy myšlená o dost menší háček, jak říkám. A byla to tedy tím pádem i velká rychlovka. A jakou jsem použila vlnu a jak to všechno probíhalo. Jak vidíte, tady jsou vlastně dvě vlákinka nebo dvě příze a teď už se do toho pustíme. Tady vidíte tedy tu vlnu a je to Creative Chic Unique vlna od Rico Design 200 gramů na 310 metrů. A tady máme ještě napsáno složení pro 6 háček a já použiju 12, tedy o celé číslo větší, nebo tedy dvakrát větší. A celé to tady bude dost uvolněné a je to barva čísla číslo 10 a jak vidíte, je to vlastně z dvou vlákínek. A tady mám takovou jako bonbonovou barvu, že bych řekla, růžovo-zelenou a tady je žlutá a růžová, takže nám to tady takhle přechází. A tady je citrónově žlutá a fialová a průběžně se to mění, vždycky jedno vlákninko se vymění. A je to tedy zajímavá barevná kombinace a najdeme si tedy začátek, ten bude tady někde schovaný a hoří, přihořuje. Tady mám tedy ten začátek a začneme magickým kroužkem. Tak, do rozevřené dlaně přidržuju trošku malíčkem a tady si to přitáhnu a tady si to vezmu na ruku a začnu 4 řetízkovými očky. 1, 2, 3 a 4 a teď udělám 1 sloupeček, 2. a 3. A pak 1 řetízkové očko a ještě 3 sloupečky. 1, 2 a číslo 3. A už jsem skoro na konci téhle řádky. Tady na začátku mám ty 4 řetízková očka. To je vlastně za sloupeček a tady udělám tedy ještě 1 sloupeček. Tady vlastně máme prostředek, to řetízkové očko a tady ten polštářek, abych tak řekla, tady mám ta řetízková očka. A tady ještě 1 sloupeček extra vlastně a celé to zatáhnu a jak vidíte, už se nám to začíná vytvářet do trojúhelníčku a už je to docela i velké. A teď budeme pokračovat druhou řádkou a tam začnu zase 4 řetízkovými očky. Na každém začátku nové řádky jsou 4 řetízková očka a teď mám vlastně to řetízkové očko mezi těmi dvěma polštářky a tam budu teď háčkovat a tam udělám zase 3 sloupečky. 1, 2 a ještě 3. sloupeček. 3 sloupečky máme, teď udělám řetízkové očko a už se dostávám do té špičky a tam udělám 2 polštářky. To je tedy to, co přidáváme. Tak a
zase mezi těmi polštářky jedno řetiskové očko a tady polštářek. Tak, ten hotový. A jedno řetiskové očko. A tohle přeskočím. A tady na konci udělám ještě jeden polštářek. Kolem těch řetiskových oček, těmi jsem tedy začala. A nakonec jedno řetiskové očko a ještě jeden sloupeček. To už je tedy tam, kam budeme zapichovat další řádce. A vytváří se nám tady tyhle velké díry. A takhle to vypadá po dvou řádkách. Opravdu se to hodně rychle rozrůstá. A v třetí řádce nebude žádná velká změna. Začneme zase čtyřmi řetiskovými očky. A tady kolem toho řetiskového očka tři sloupečky, pak jedno řetiskové očko a tady mám teď to řetiskové očko z předešlé řádky a tam zase udělám tři sloupečky kolem těch řetiskových oček, tedy vždycky tři sloupečky a na každém po každém polštářku je jedno řetiskové očko a tady v té špičce jsou dva sloupečky s jedním řetiskovým očkem ve prostřed. Tak, sloupeček, druhý sloupeček a třetí sloupeček. A teď to celé nazpátek. Řetiskové očko, sloupeček, sloupeček, sloupeček. Tady mám tedy tu špičku a tady už jdeme nazpátek kolem toho řetiskového očka. Samozřejmě zase tři sloupečky a pak je řetiskové očko. A tady už jsem zase úplně na konci a tam udělám jeden sloupeček, druhý sloupeček a třetí sloupeček a pak jedno řetiskové očko a nakonec ještě jeden sloupeček. To je vlastně jakoby zrcadlení těch čtyř řetiskových oček z toho začátku té řádky. A takhle to tedy vypadá. Tady vždycky na začátku nové řádky čtyři řetisková očka, pak kolem těch řetiskových oček z předešlé řádky ty polštářky ze třech sloupečků a tady na konci ještě jedno řetiskové očko a sloupeček. A takhle budu pokračovat dál. A tady mám první update. Ten trojúhelník se nám pěkně zvětšuje. Je to opravdu hodně vzdušné. A tady mám tedy prst, takže můžete vidět, jak velké to celé je. A tady máme ten první barevný přechod. A tady vidíte, není tam žádný uzlík, je to tedy barvené a ne navazované. A tady přesně v té špičce nám leží ten barevný přechod. Tak a tady zase pokračuju dál. Skrz dva a skrz dva. A samozřejmě ještě další dva sloupečky, jako v každé řádce. Skrz dva a skrz dva. A můj první polštářek v nové barvě už je taky hotový. A
pokračuju zase dál, ještě vám ukážu to klubičko, tady mám ještě tolik vlny a tady už začíná další nová barva, trochu té růžové a tady je ta citronová, jak jsem říkala, trochu fialové, takové přírodní barvy tady a pak zase barevné. Tak a mezi tím už je ta šála pěkně veliká, hodně rychle se to rozrostlo, opravdu hodně velká rychlovka, tím, že máme ten velký háček, takže to vlastně hodně rychle utíká a tady vidíte i, jak je to volné s těmi velkými dírami, tedy s tím velkým děrováním. A tady vidíte i ty různé barvy, tady je ta růžová s takovou jako mentolovou barvou. Vypadá to opravdu hodně pěkně, myslím, že je to pro takové trošku studenější večery. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Tady mám ještě ten zbyteček, to musím ještě zastříhnout a zapošít, stejně jako ten začátek. Ten jsem teď někde ztratila. Každopádně jenom dvě na zapošití, začátek a konec tedy. A to je praktické, že jsem nikde nenavazovala, že jsem měla to velké klubíčko. A tím už máme tedy pro dnešek hotovo. Já doufám, že vás to bavilo, že se vám tohle video líbilo. Pro více videí navštivte náš kanál a ahoj zase příště.